režisér by měl být trošku furt jako dítě. Jakmile někdo se snaží udělat ten film dospělé nebo prostě dát do toho nějaký významy a prostě něco, čemu děti úplně nerozumí a zatěžkaný témata, tak to je takový, jako že ty pohádky se potom úplně nelíbí. Jde o to, aby režiséři pohádek byli laskaví, milí, aby měli smysl pro humor a aby trošku rozuměli tomu kouzelnému světu a měli ho rádi. Klub Rádia Junior.